Já jsem Xero a vítám vás u tohoto videa. Toto bude krátké informační video o soutěži, která se bude odehrávat u mě na mém Twitch kanále dneska v noci. Bude to fungovat tak, že já budu hrát 20 bitev na týru 10 a vy budete mít za úkol si tipnout, kolik poškození celkem v součtu nastřílím. Tip nebo nejbližší tip ode mě dostane 1400 goldů, pokud mě teda vyhříte a poskytnete mi přihlašovací údaje. Já vám účet neukradnu, myslím si, že kdybych to udělal, tak moje od Blitz úzovka kariéra může velmi rychle skončit. Takže tak. Bude to fungovat tak, že u mě na streamu můžete to sledovat, můžete tipovat, můžete klidně psát odpovědi během streamu. Link bude stále k dispozici, nicméně můžete napsat pouze jednu odpověď a tu už nejde změnit. Bude to tak, že napíšete poškození, které udělím, tím pádem například 150 000 damage a za to napíšete svůj in-game nick, v mém případě by to byl Xerogaviasus. A odešlete. Takhle jednoduchý to je. Tak jo, já vám přeju hodně štěstí. V popisku videa je jak tento dotazník, tak můj Twitch kanál, kam pokud tam nemáte follow, tak se to tam určitě dejte, protože to bude s příchodem mého studiového mikrofonu moje hlavní platforma pro tvorbu. Přeju vám hodně štěstí, moc krát děkuji za sledování a uvidíme se na streamu. Zatím ahoj.